Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a dneska Mormonů. Přišla mi konečně knížka, první polovina vlastně knihy Mormonů, neboli takového zvláštního cyklu, který píšu o Mormonech. První část té knihy je o mým příběhu mezi Mormony, o tom, jak jsem byl zasvěcen do tajných obřadů. Já tady ukážu nějaký, nemám samozřejmě fotografie toho, jak jsem byl já v tom obleku. A to je prostě proto, že já jsem samozřejmě v té době, když jsem ho měl, tak jsem byl velice pravověrný, ale no, to je taková zábavná takhle, jako vypadají ty zvláštní obleky a ten světelný meč je tam samozřejmě navíc. Tady to máte ještě ze starých. Takhle vypadá vlastně ta knížka, je v ní spousta zdrojů. Je v ní odkaz na spoustu různých současných badatelů, kteří zkoumají mormonismus. To uvidíte vlastně v těch jednotlivých částech, tady máte třeba chrámovou část, tady vidíte, jak vypadá chrámová kartička. Já jsem se pokoušel zároveň do té knihy dát příběh knihy Mormonovi, ale tak, abyste ho pochopili, nějak jako převyprávěný. A to jsou tuhle ty části toho příběhu, který je nějak přirovnán k současné Americe. Tady vidíte zase fotky z mýho křtu. Podstatnou částí té knihy je taky příběh indiánských významných myslitelů, vizionářů, proroků, kteří žili a jejich příběh Joseph Smith přenesl do příběhu knihy Mormonovi. Je tam příběh i o mormonské minulosti. A je tam celkově zapojena kniha Mormonova do kontextu jiných svatých textů, tady vidíte ty přísahy, které se samozřejmě musí dělat v chrámu. Je tam i příběh toho, jak jsem byl exkomunikován. Tady máte můj profil původní z Ordained Women, neboli boje za ženské kněžství mormonské církve. Tady máte i fotky, jsem vyhrabal z křtu a vysvěcení k ženskému kněžství Shemalmat. Takhle jsem ji teda nazval v té knize, abych kódoval její jméno. A to byl hlavní obřad, který teda nějak zkomunikoval nakonec z církve. Součástí teda té knihy je zároveň druhá část, druhá polovina, která se týká života Josepha Smitha. Tady máte dopodrobna takovou tabulku, abyste se v tom lépe orientovali. A já se soustředím na to, jak fungovala jeho imaginace, které příběhy četl o pirátech, a jak se zajímal, s jakou školou byl spojen. A je to celé psané opět narrativním způsobem. Takže to budete nahlížet ve třetí osobě sice, ale z pohledu toho chlapce. Jo, bude tam vlastně příběh malého chlapce a toho, jak se vyvíjí. A toho, jaké příběhy, tady vidíte Aladina třeba Alibabovu jeskyni a další příběhy, jak tohle to všechno na něj mohlo mít vliv. Podstatnou částí té knihy je také moje teorie o tom, vychází to teda z různých badatelských knih, které vidíte, jak vždycky dole jsou nějaké jako citace na prostě odborné knihy, poznámky pod čarou, tak hodně tady sázím na psychedelickou historii mormonismu, popisu i to, jak začal Joseph Smith koketovat s magií a pokouším se to opět vysvětlovat z jeho pohledu, i to, jak se mu začátku zjevoval anděl Moroni jako děsivý démon. Tady máte ještě nějaký takový pěkný obrázky Josepho, magický rukopisy, máte tam i příběh jedný týraný, takovýhle chudinky, fenky. To musí být v každý mý knížce, protože práva zvířat budou hrát roli nejenom v té druhé polovině, ale je to prostě pro mě téma, který je důležitý. Já doufám, že vás ta kniha trošku nalákala. Tady vidíte, jak jdu do temnoty nebo do světla chrámu. Záleží, jak to vezmeme. Ta kniha je pro mě nějakým osobním, nechci říct zúčtováním s mormonismem, ale vlastně pomohla mi se s tou zkušeností vyrovnat a přejmout mormonismus spíš jako přátelské náboženství. A už tam nemám jako ten vztek nebo jakékoliv negativní emoce vůči mormonské církvi. Mám hroznou radu, že jsem se přesto přenesl. A snažil jsem se popsat právě mormonský příběh jako nejenom vstup do nějaké jako církve a sekty, ale zároveň do toho hyperreálného popkulturního příběhu knihy Mormonovi a toho, jak je rádoby zasazen do majského období a popřípadě olmeckého nebo astéckého, ale přitom ve skutečnosti jsou to primárně události okolo Josepha Smitha z 18. a 19. století.
severoamerických indiánů, který on transportoval do něčeho, co si představoval, že je vlastně jako dávná majská aztecká civilizace. V té knize máte několik, máte tam i tohle, to je hrozně krásný, to mi pomohl Martin udělat. Máte tady mapku jednotlivých zemí a toho, kde tam teda byly ty jednotlivé mormonské kmeny. Aspoň teda tak, jak jsem to rekonstruoval já. Kdybyste měli o tu knihu zájem, je to 350 stránek, je to barevně, kvůli nákladům vlastně, tak náklady jsou něco přes 400, takže to stojí 500 korun plus poštovný. Kdybyste o tu knižku měli zájem, budu moc vděčný, protože mě to nějakým způsobem pomůže i rozšířit tu zvěst. A nejenom můj příběh, ale hlavně informace, které tam jsou. Děkuju vám všem, ať už mi pomáháte jakkoliv, i třeba jenom sdílením těchto videí, protože je to pro mě důležitý. Tady máte krásný ještě jako obrázek, tohle je svatý indiánský spis Hansa Mlejka, jeho vlastně řečí, vizionáře, který zemřel vlastně v průběhu života Josefa Smise už a vidíte pozdější ještě jako fotografie toho záznamu. To jsou všechno posvátné nauky. Já bych tu knížku vlastně částečně chtěl taky věnovat indiánům, kteří hráli obrovskou roli nejenom v mý konverzi k mormonismu, ale i v mormonském příběhu jako takovém. A dopadlo to jako velice smutně původně. Jo. Teďka už se to samozřejmě zlepšuje, ale tak jak ten mormonský příběh dopadl, jsem kromě jiného vyprávěl teďka v Olomouci na studentské konferenci. Já se pokusím tu přednášku i převyprávět na YouTube v nejbližších dnech. No a to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Děkuju vám za pozornost a těším se na vás zase příště.